Loni proplul plavebními komorami Baťova kanálu rekordní počet lodí. Jak na tom budou statistiky letos, se uvidí v následující sezóně. Tu slavnostně zahájili o posledním dubnovém víkendu ve Starém Městě, kde nechybělo ani symbolické odemčení Baťova kanálu na přístavišti, se kterým město už dlouhodobě spolupracuje. My jsme v letošním roce jako město Staré Město investovali do přístaviště částkou 450 tisíc korun, kdy jsme vybudovali dvě nové elektrické přípojky, to znamená lodě, které zde potom kotví, tak mají možnost se přes noc připojit na elektrickou energii. Komfort pro všechny turisty, kteří připlouvají po Baťově kanále, se tak neustále zlepšuje. Město také připravuje nový bezbariérový chodník, který by od příštího roku měl vést i k přístavišti. To totiž také hraje významnou roli v cestovním ruchu. Tady vedle je cyklostezka, která byla otvírána někde v roce 2007, kde týdně projede 20 tisíc návštěvníků a samozřejmě je to taková vstupní brána do Starého Města, ale musím také říci i do souměstí Staré Město, Uherské Hradiště, Kunovice a vlastně těch kulturních záležitostí, i dejme tomu turistických, je tady, myslím si, že nepřeberné množství. Součástí slavnostního zahájení sezóny bylo také vystoupení břišních tanečnic a kapela Telegraf. Poté se vydalo několik vyhlídkových lodí brázdit vody Moravy. Tím byla sezóna slavnostně prohlášena za zahájenou.